Je tomu tak a první hosta vítám už ve studiu Michal Klusáček, předseda České strany národně sociální. Dobrý večer. Dobrý večer. U nás je takový zvyk, aplikuji ho i na vás, to znamená krátká anketa. První otázka, jste pro přijetí eura? My jsme pro vystoupení z Evropské unie, to znamená, jsme proti přijetí eura. Má Česká republika přijímat uprchlíky z muslimských zemí? Nemá. Jste v zájmu vyšší obrany schopnosti země pro znovu zavedení povinné vojenské služby? Jsme pro znovu zavedení vojenského výcviku v délce trvání půl roku. Existuje nějaký politický subjekt, se kterým byste za žádnou cenu nešli do vlády? A pokud ano, který? S politickými subjekty, které prosazují naši účast v Evropské unii a v NATO. Víte, koho podpoříte v prezidentské volbě? Česká strana národně sociální zatím nikoho nepodporuje. Pojďme k vašemu programu. Vy navrhujete mimo jiné, pokud to tak mohu říct, vlastně zrušení Schengenu. Je to opatření, které říkáte, že je ochranářské. To znamená ochranářské směrem k našim obyvatelům. Na druhou stranu, když použiju tu paralelu, kdo zůstane potom za plotem? A nebude to věc, která bude naopak jaksi velmi negativní pro české občany? Děkuji za tuto otázku. Náš program stojí na třech takových pilířích. První pilíř to je neutralita, kdy my požadujeme vystoupení z Evropské unie a z NATO. Druhým pilířem je soběstačnost, kdy prosazujeme zestátnění ČEZu a spojení s rozvodnými sítěmi. A třetí pilíř je vymahatelnost práva, kdy požadujeme zrušení soukromých exekutorů a přezkum všech soudních rozhodnutí, ve kterých hrály roli písmoznalecké posudky. Pojďme k tomu Schengenu. Kde máte ten Schengen v těchto třích pilířích? Jenom jednu větu řeknu. To je velmi velká věc, to je tikající bomba naší justice, protože písmoznalecké posudky... Já bych se k tomu dostal. Písmoznalecké posudky jsou věc, kterou vykonávají lidé, kteří písmoznalectví nestudovali, protože to není obor, který je akreditován českým ministerstvem školství. Tak a teď pojďme k Schengenu. Proč ten Schengen? K Schengenu. Jak víte, tak Evropská unie ukázala, že není schopná chránit svoji vlastní hranici. Do Evropské unie se dostali nelegální uprchlíci, miliony nelegálních uprchlíků a ten společný prostor může fungovat pouze tehdy, pokud existuje obrana vnější hranice. Ta nefunguje a i když k nám neproudí uprchlíci, to jste chtěl asi namítnout. To jsem se chtěl zeptat, proč máme tak my zavřít hranice? Když... mohou. Ty hranice jsou otevřené. Kolik jich proudí? Já říkám, proudit k nám mohou. No a kolik jich proudí? V současné době minimum. Tak proč je potřeba zavírat hranice? Ta možnost tady je. No ale i přesto, že neproudí, tak vy jste pro to, aby se zavřeli hranice. To je z bezpečnostního opatření. To je bezpečnostní věc, kterou je potřeba zavést, pokud chceme, aby u nás bezpečnost zůstala. Já musím říct, že váš program jde do spousty detailů. Některé z těch detailů mě zaujaly, třeba doprava. Uh-huh. Vy tam přímo říkáte, začneme budovat podzemní maglev na trase Praha-Ostrava s odbočkou Brno-Bratislava. Jenom pro diváky řeknu, že maglev je vlastně vlak na magnetickém polštáři. Uh-huh. Takový ten supravodí vlak, co existuje, nebo je v Japonsku. Myslím, že tuším je pouze v Japonsku. Dobře. Vy tam říkáte podzemí, to znamená tunel z Prahy až do Ostravy. To myslíte tunel vážně? Tunel z Prahy až do Ostravy, to myslíme vážně. Jsem rád taky, že se na to ptáte. To je, náš program je velmi komplexní, popisuje a je velmi provázaný. No, tohle je velmi detailní věc, mě zajímá. To je velmi detailní věc. Tunel z Prahy až do Ostravy. Ano, to je zhruba 250 kilometrů. 290 kilometrů. Nedávno byl prokopán tunel u Ejpovic v Plzně, tam 4 kilometry, 1 kilometr vyjde zhruba na miliardu. To znamená, tato dopravní stavba by stála zhruba 300 miliard. Jenom ten tunel, pak ještě jenom ten vlak, tunel. Protože já jsem si zjišťoval, že třeba v Mnichově ho chtěli na letiště 30 kilometrů a zjistilo, že by je to vyšlo na 3 miliardy eur. Já jsem si to spočítal, že dohromady by v takovéto trase to stálo asi 750 miliard plus těch vašich 300. To je bilion. Ano, ale to je... Ty čísla, která uvádíte, to je jiný systém, než který my navrhujeme. To, že to je v podzemí, to je jenom zdání, že to je dražší. My se domníváme a máme na to propočty, že podzemní tunel je levnější než nadzemní varianta. A máte pravdu, že technologie tohoto vlaku jsou složitější,
spotřebuje se tam docela dost mědi. Ano. Ale jako projekt, který by vyvážil rozložení ekonomické situace našeho státu, by to bylo přínosné. Jak dlouho byste kopali tunel z Prahy do Ostravy? Tunel z Prahy do Ostravy? Zhruba stejně dlouho, jako se kopal tunel v Ejpovicích. Samozřejmě, že by se to nekopalo z jednoho, dobře, z jednoho místa. Pojďme dál. Na vybraných úsecích dálnic zrušíme maximální povolenou rychlost. Je to rozumné? Je to rozumné. Proč? Naše dálnice, některé úseky jsou budovány tak, že na nich nemusí být maximální povolená rychlost. Je to jak v Německu. No, všichni odborníci se ale shodují, že na naše dálnice se tato věc nedá aplikovat a že... Někteří odborníci zase říkají, že v našem provozu by to bylo velmi nebezpečné. S tím nesouhlasíme. Například s tím nesouhlasíme. Samozřejmě jsou úseky, kde se to musí regulovat, ale například Praha-Hradec Králové, ta dálnice je tak rovná, že tam může být... 250. No, 240 je omezení od výrobce většinou. To někdo má třeba rychlejší auto. Pojďme dál. Každý bude moci ve volných oborech začít a skončit podnikat bez byrokratické zátěže. Uh-huh. Obrat, který podnikáním vytvoří, podnikatel uvede do daňového přiznání, ze kterého se vypočítává daň. Každý občan bude jako podnikatel registrován pod svým rodným číslem. Rozumím tomu správně, že automaticky každý dospělý bude vlastně podnikat? Ano. My chceme volné živnosti, to znamená živnosti, ke kterým nepotřebujete oprávnění, automaticky dát všem lidem, aby si nemuseli zařizovat živnostenské oprávnění, aby mohli lehce vstoupit do podnikatelské sféry a pokud se jim nebude dařit, zase lehce vystoupit. Jak pozná ten úřad, že ten člověk podniká? Ten člověk bude mít povinnost, pokud začne podnikat, vyplnit daňové přiznání. No a když to neudělá? Když to neudělá, tak se dopouští protiprávního jednání. No ale pozná ten úřad, že ten člověk podniká? Ten úřad pozná, pokud toho člověka někdo práská. Dobře, tak ale když ho někdo neudá, tak ten člověk může podnikat, aniž by úřad jakkoliv zjistil, že ten člověk podniká. No ale dopouští se protiprávního jednání. Vy když nevyplníte daňové přiznání, to je úplně stejná argumentace. Můžete podnikat, vyplníte tam, že jste vydělal o 50% míň, než jste vydělal, taky vás musí zkontrolovat. Další věc, zavedeme porodné na první dítě 10násobek průměrné měsíční mzdy. Já jsem se počítal, no, plus minus 100 tisíc dětí ročně, když to budeme brát podle tého propočtu, no samozřejmě tam máte menší částky na druhé a třetí dítě, je to průměrně asi 3 miliardy. To je dost peněz, nebudu chybět někde jinde? Porodné a vůbec podpora rodin je naše řešení důchodového systému. Té věčně a nekončící se reformy důchodového systému. My se domníváme, že pokud stát bude investovat do mladých rodin, že není potřeba měnit důchodový systém a investice do mladých rodin, což je toto, považujeme za dobrou. Tím pádem vy tímto chcete podpořit, aby lidé měli děti, ano, a aby pak, bylo, pak vám aby bylo ten systém bude udržitelný. Aby bylo normální, že rodina, česká rodina, má 2 až 3 děti. Pokud bude mít 2 až 3 děti, počet obyvatel České republiky, to znamená i počet lidí, kteří přispívají na ten průběžný důchodový systém, který chceme zachovat, bude stejný. To znamená, není potřeba vytvářet nějaké plány na to, že v roce 2050 bude tady 8 milionů lidí a že nebude na důchody, protože ten počet lidí bude stejný. Vy jste to zmínil v úvodu, když jsem se ptal na ten Schengen, tak jste mluvil o tom písmoznalectví. Ano. To je další z takových jaksi velkých detailů, které máte v tom programu. Proč vás zrovna písmoznalectví tolik tíží a není to marginální problém to pro politickou stranu, která chce zasednout v poslanecké sněmovně? Děkuji za tuto otázku. Jsem se obával, že nezazní. Je tady. Písmoznalectví je obrovský problém a je to tikající bomba naší justice. Na naší kandidátce na druhém místě Praze kandiduje grafoložka. Paní Grabovská, se kterou dokonce ministerstvo spravedlnosti i se mnou řešilo obor písmoznalectví a vůbec určování toho, kdo se písmoznalcem může stát. V současné době ta praxe je totiž taková, že písmoznalectví se nedá vystudovat u nás. Písmoznalcem se stanete, že nějaký jiný písmoznalec, který ovšem taky nic nevystudoval, řekne, že vy jste písmoznalec. Dostanete razítko a můžete v soudních líčeních, kde je
kde se ověřuje pravost podpisu, většinou jsou to podvody, můžete narazit na někoho, kdo udělá špatný posudek. A tohle to má řešit politická strana, podle vás? To je právní prostředí, musí řešit politická strana. To patří k vymahatelnosti práva a my se domníváme, že toto je velmi závažná věc, srovnatelná s kauzou litium, rozhodně větší než Čapí hnízdo pana Babiše. Dobře. Poslední věc, zaujal mě tam další detail. Zakážeme reklamu cílenou na děti, například klauna od McDonald's. Ano. Proč chcete zakazovat klauna od McDonald's? Protože děti nejsou skupina lidí, která vydělává peníze. Tím pádem by je podle nás neetické, když na ně cílí reklama. Když na ně cílí klaun od McDonaldu. Ano, protože ten klaun na ně cílí proto, aby chodili do McDonaldu. Tam vznikají nějaké návyky, které jsou škodlivé nebo mohou být škodlivé. A to bychom chtěli omezit. Říká Michal Klusáček, předseda České strany národně sociální. Já mu děkuji, že byl se mnou dnes. Podal jste komentář. Mějte se hezky. Naschledanou. Děkuji za pozvání.